spotřebiče nízkofrekvenční audio. Budeme mluvit, jak vidíte, o mikrofonu základní principy, základní elektrické veličiny měření dále. Mám to rozhodnout 7 bodech. Nejprve se vrátíme velmi krátce k základům akustiky, měření zvuku a akustického prostoru. Pak si vysvětlíme principy přeměny akustického signálu na elektrický a naopak, je to reciprokní systém, který je tak využitý v těch mikrofonech a reproduktorech. V rámci mikrofonů budeme mít ještě rozdělení a charakteristiky jak kapitolku na bezdrátový přenos a akustickou zpětnou vazbu. V rámci reproduktorů potom dozvučníci, reproduktorové skříně, výhybky a soustavy. Tak těch slajdů je dneska poměrně hodně, je jich 51, ne všech se budeme zdržovat hodně dlouho, když si potom projdete nějakou prezentaci. A předpokládám, že bychom měli asi teda být v období, já nevím, kolem 11. některé bez přestávky. To asi bude být bez přestávky, tak jako minule, tak to bude asi hodně krátko. Tak. Minulý týden, si jste byli na přednášce, tak jsme si říkali, že to je lineární, je méně citlivé na nízkých riských, citlivějších středních. Taky jsme si vysvětlili, že má slovy křivky, práv minimální zkušení, práv bolesti, protože jsme si to hladina akustického tlaku, jak je definována vůči referenční úrovni vlastně mikrovoskalu. No a dneska nám to navazuje informace o tom, že ten akustický tlak, který má v referenčního tlaku mikrovoskalu, tak je referenční hladina 0 decibelů a akustický výkon je potom energií vztaženou k ploše. Ta energie se samozřejmě šíří všemi směry, čili je to povrch koule nebo polokoule, když se nám podaří třeba reproduktorovou zvučnicí oddělit přední a zadní vlnu. Tam je referenční hodnota zase 5,0 decibelů 1 píkova. Akustický tlak, vlastně zvuk se šíří v prostoru od zdroje na každé vzdálenosti, na každém dvojnásobku se snižuje o 6 decibelů. Takže kdybychom si to chtěli graficky vyjádřit, máme tady takový graf závislost hladině akustického tlaku, SPL, samozřejmě level, decibele, tady je mechanická míra na vzdálenosti, tady máme vzdálenost v metrech, a ta je tady vedena logaritmicky. A když se šíří přímý zvuk, tak pořád bude klesat o těch 6 decibelů, jeho hladina akustického tlaku z postupující vzdálenosti, jak to uslyšíme. Ale my většinou neposloucháme v otevřeném prostoru, ale v uzavřeném prostoru. Tam se veškeré ty akustické vlny odrážejí samozřejmě od prostoru, stěn a podobně, vrací se zpátky. Takže po určité kritické vzdálenosti, kterou máme pak definovanou přednášce, tak se nám hladina akustického tlaku ustálí na hladině odraženého zvuku. Čili pokud ta reprodukce pořád trvá, tak vlastně se bude ta akustická energie. To je první postup. Při vyšších květočtech nám potom ten lineární pokles hladiny akustického tlaku přestává, strmost je ještě větší a lineární a je tam definován poměr roznívání, jako ta kritická vzdálenost, která byla v tom předchozím grafu. Ustálí se nám to na hladině odraženého zvuku. Důležitý poznatek je ten, že při měření třeba reprosoustavy měřící mikrofonem je potřeba tuto reprosoustavu umístit do vzdálenosti, která je menší než poměr roznívání. Potom vlastně v tom prostoru třeba té měřící komory, která tak je zabezpečená určitě zvukům a tak dále, tak naměříme charakteristiku, která bude skutečná, bez vlivu těch odrazů. Čili na vzdálenost menší než je poměr roznívání. Akustické vlny jsou obecnými vlnami, na kterých vznikají klidné uzly a stojaté vlnění. Stojaté vlnění je součet přímé a odražené vlny, nebo všech těch odražených. Někdy jsou ve fázi, někdy v fázi. Tím, že se sčítají tyto vlny, tak v akustickém prostoru máme nerovnoměrné rozdělení intenzity zvuku. Můžou tam být místa, která jsou maximy, to znamená, že se nám přímá i odražená vlna ve fázi a vznikne takzvaná klidna. Naopak, když jsou v protifázi, tak je to uzel. Nerovnoměrnost bude tím větší, čím větší bude odrazivost stěn, čili čím více se budou ty stěny přibližovat tomu ideálnímu odrazu. V reálných poslechových prostorech potom, když to není vyloženě nějaký poslechový prostor, studio a podobně, tak ta odrazivost stěn je popsaná koeficientem, ten koeficient bývá z pravidla 0,6, 0,7
zvuku, což vyjadřuje vlastně ten poměr toho obrazu. Jinak samozřejmě v hudebních studiích jsou ty stěny upraveny, jsou zatlumeny, jsou tam akustické překážky, které rozvíjejí vlastně to rovnoměrné rozložení zvuku a podobně. Ty vlastní kmitočty a módy jsou vlastně násobky vlnové délky, odpovídá to frekvenční charakteristice. Máme tady dva ovozené vzorce. Jeden je pro lambdu, délku vlny, je jasně, tam vychází rychlost šíření zvuku vůči vzdálenosti. A tady ten druhý vzorec, to jsou vlastní kmitočty, které úzce souvisí s rozměry posletové místnosti. Ty rozměry jsou ABC, tam jsou libovolné celé konstanty, takže dáme variaci od 0, 1, 2, 3 a tak dále přes rozměry místnosti. A vlastní kmity jsou ty kmitočty, vlastní kmitočty jsou ty, na kterých mohou případně vznikat ty kmity a to znamená, jak se odrážejí přímá jak se odráží přímá vlna a sočítá se s tou odrážení. Takže jsou to dva ovozené vzorce. Máme tady ještě další dvě definice. Jedno je střední doba do zvuku. Do zvuk, chcete-li doba trvání, chcete-li ozvěna, o vypnutí zdroje signálu. Předpokládá se, že máme signál v délce akustický 200-400 milisekund, ten najednou skončí. A než se nám odražené a přímé zvukové vlny ustálí a vznikne vlastně ten dozvuk, tak nám to probíhá podle Savillova vzorce, vychází nám ta objem místnosti, vychází nám tam ta činitel pohodlnosti mezi jedničkou a máme tam prostě reálné místnosti, běžné posletové, mají ten dozvuk v řádově v desítkách až stovkách milisekund. Další definice je homogenní pole. To slovo homogenní znamená, že energie je tam rozložena téměř rovnoměrně, směsicí přímých a odražených vln. A zejména nad kritickým kmitočtem, který je definovaný pomocí doby do zvuku a objemu té místnosti, širého kritických kmitočet, tak nad tímto kritickým kmitočtem předpokládáme, že akustické pole homogenní, doznívání nám probíhá částečně podle exponenciály, tak jak jsme viděli v první grafu, který jsme měli na Underscale. A ještě jedna definice, difuzní pole. Difuze je jakýsi rozptyl, čili prostor, který je odrazit, jejich intenzita je dána celkovým vyzářeným výkonem a hustota pole je tam rovnoměrná, šíření náhodné a je tam definována střední doba rozvuku. Takže to je vlastně ten reálný akustický prostor, difuzní pole. Tak, tolik na začátek, na úvod pár definic. Mám je z knihy Kamila Tomana, reproduktory a retrosoustavy. No a mám tady nějakých pár úkolů pro vás dneska. Ty první 2, 3, 4 na dalších slajdech, tak jsou zadány vlastně na aplikaci těch vzorců. Abyste si vyzkoušeli, jsou tady uvedené výsledky, takže si to když tak budete chtít vyzkoušejte. Co se týká minulého týdne, tak jsem dostal do pátku 20 e-mailů, takže jsem udělal 20 extra bodů. Pak jsem dostal některé poneděli, tak už jsem vám odpověděl, že by ne. A na další týden vlastně máte ty úkoly. Když budete chtít získat nějaký extra bod, tak je možné ty úkoly řešit. Tak to bylo na úvod velmi krátká informace k akustice a teď půjdeme na mikrofon a reproduktor. Pokud je tady přeměna akustického signálu na elektrický, čili jak jsme si minule vysvětlovali, reproduktor a jeho membrána rozkvětá vzduch, ten vzduch, tu změnu rychlou my vnímáme jako zvuk. Potřebujeme provést ale konverzi z akustické energie na elektrickou, to znamená mikrofonu, a z elektrické zase na akustickou reproduktor. Je to vlastně elektromechanický měníč. Reproduktory a mikrofony mají principiálně stejný. Ta změna je reciproká, že ten princip je stejný, ale je tam jiná samozřejmě účinnost té změny, té přeměny. Mikrofony bychom si mohli rozdělit na 3 hlavní druhy. První je platový, si se s ním setkáte nejčastěji, pokud máte třeba doma domácí receiver, domácí kino a receiver, a máte reprodukturu a máte do toho měřicí mikrofon, který si připojíte k tomu receiveru, a tam je platový mikrofon. A
Akustický tlak působí jen na jednu stranu membrány, její amplituda je nezávislá na směru a vzdálenosti, čili není směrový. Pouze na tom akustickém tlaku, čili má všesměrovou kolovou charakteristiku a to měření třeba po receiveru probíhá tak, že vy si ten mikrofon umístíte do místa, kde chcete jako posluchač po domácí knihy sedět a ten receiver si potom vytvoří akustický test, vytvoří si zkušební signál v uvozovkách, pískne si do každého toho reproduktoru a vlastně si změří hladinu akustického tlaku, na základě toho nastaví hodně zesílení do vzdálenosti, případně je schopen, pokud je ta změna frekvence toho testovacího signálu, upravit i frekvenční charakteristiku. Druhým typem mikrofonu je mikrofon gradientní, kdy tlak působí na obě strany membrány. To slovo gradient je vlastně rozdíl, čili rozdíl tlaku mezi těmi membránami. Ta amplituda závisí na rozdílu akustických tlaků před a za. A čím je rozdíl tlaku větší, tedy větší gradient, větší tlakový spád, a tím větší je i ta výchylka. A tím pádem je velikost vystupního napětí. Čím více je mikrofon gradientní, čím má vyšší řád, tím by měl být směrovější. Nultý řád, to je ten tlakový mikrofon, čili dá se říci správně, že tlakový mikrofon je gradientní mikrofon nultého řádu. První řád je rychlostní, má velkou citlivost na blízké zdroje. Druhý řád se používá pro přenos řeči z ručného prostředí, abychom odfiltrovali prostorově zvuky, které nejsou v období řečníka. Třetí a vyšší řád může pokračovat rušivé signály vzdálených zdrojů. Ty směrové mikrofony se potom použijí v některých třeba i továrnách, kde máte mnoho zvuků, kde máte spoustu rušivých zvuků a vy potřebujete třeba analyzovat zvuk nějakého točivého stroje, jestli se mu nepřibírají ložiska a podobně, tak potřebujete úzce směrový mikrofon, kterým si vlastně zaměříte jenom na ten točivý stroj, protože nejste schopni tu továrnu vlastně vypnout a všechny ty ostatní zvuky vypnout, potřebujete analyzovat jako ten vybraný zvuk. Takže použijete směrový mikrofon z vyšších řádů. Ještě speciální kategorie je vlnový mikrofon, jeho rozměr je srovnatelný s délkou vlny lambda a funguje tak, že je to vlastně tlakový mikrofon, který je gradientní nultého řádu umístěný v ohnisku parabolického zrcadla nebo akustické čočky nebo exponenciálního zvuku, což je vnější akustický obvod, který zase vybírá směr, ze kterého přichází akustický signál. Zase byl by to mikrofon, který je určený pro měření směrové, pro měření selektivní, prostorové, nebo je tam nějaký akustický zesilovač, což je třeba ten exponenciální zvukovod. Takže základní rozdělení mikrofonu bychom mohli být podle gradientu. Charakteristikou, kterou většinou u mikrofonu popisujeme, je jeho směrové vlastnosti, směrová charakteristika. Máme tady ukázku principu. Je potřeba si uvědomit, že ta směrová charakteristika má vždycky souřadný systém. To znamená, většinou 0 stupňů je v rámci toho směru, který snímáme. Máme tady klasickou kulovou, ledvinovou, kuželovou, osmičkovou s upraveným předozadním poměrem. To jsou ty klasické směrové charakteristiky. A je to závislost citlivosti mikrofonu na úhlu, který směrá akustická osa z osou akustického zdroje, nebo mikrofonu ze zdroje. Takže 0 stupňů je zdroj zvuku přesně s akustickou osou toho mikrofonu. Na pravém obrázku máme reálný mikrofon, který za chvíličku vidíte i na obrázku. Je to mikrofon, který se používá pro velmi kvalitní přenosy. Máme například v poslanecké sněmovně. Naši poslanci, když volí, tak tam mají řadu asi 3 nebo 4 mikrofonů Sennheiser. To jsou konkrétně charakteristika, na které vidíte, že má nejen speciální tvar, ale má také závislost na frekvenci. Tady jako parametry jsou vytočky, čili směrová charakteristika je frekvenčně závislá. Pokud je udaná jenom jedna, tak je zpravidla na 1 kHz na střední útočku. Dva té charakteristiky ovlivňuje poměr vlnové délky lambda, charakteristické délky mikrofonu, lze stanovit výtočkové objemy v závislosti na vedeném poměru. Další rozdělení mikrofonu bychom mohli provést podle různých vlastností. Takže třeba podle druhu toho akustického přijímače
To jsme si už říkali, tlakový gradient obnoví. Podle směrové charakteristiky to jsme viděli. Podle druhu mechanického systému, jestli je s membránou, či membránou, nebo bez membránou, s membránou. Podle druhu elektromechanického míče, který umožňuje reciprokní převod akustického signálu na elektrický a naopak, nebo jestli je nereciprokní, jestli to neumožňuje obrácení. Ty reciproké lze pak rozdělit podle fyzikálního principu na rychlostní a výchylu. Už z toho názvu vyplývá, že u rychlostního je výstupní napětí úměrné rychlosti pohybu membrány, čili jak rychle pohybá membrána. To jsou systémy elektrodynamické, elektromagnetické a magnetostrikční, za chvíli uvidíme základní principy na dalších slajdech. A nebo výchylkové, jestli výstupní napětí je úměrné výchylce membrány. To jsou mikrofony elektrostatické a piezoelektrické. Elektrostatický princip to jsou dvě elektrody, které jsou vzdálené od sebe a když vlastně měníme vzdálenost elektrod, tak se mění kapacita takto vzniklého kondenzátoru, jakým pádem do výstupní napětí úměrné výchylce membrány, ne její rychlosti. Takže máme rozdělení akustický přijímač, mechanický systém, reciproký, nereciproký a ještě se rychlostní a výchylky. Základním mikrofonem s nejčastějším použitím je elektrodynamický mikrofon, někdy zjednodušeně slýchá dynamický. Jeho základní parametry a vlastnosti jsou takové, že má poměrně velké knížkové pásmo, malé zkreslení, malý šum, má robustní konstrukci, má buď to provedení z membrány nebo bez té membrány, to je páskový mikrofon a může být buď to tlakový nebo gradient, čili velmi univerzální použití. Elektrické vlastnosti je nízkoimpedanční, má jmenovitou impedanci řádově ve stovkách ohmů, citlivost kolem milivoltů, jednotek milivoltů na Pascal, frekvenční rozsah velmi široký, uvádím tady třeba od 30 Hz do 15 kHz a zkreslení řádově menší než 0,1%. Princip vidíme na těch obrázcích tady, čili elektrodynamický mikrofon s tou membránou by mohl vypadat tak, že máme permanentní magnet s těmi kolovými nástavci a se štěrvinou. Tady je membrána, čili je to vlastně řez. Ta membrána je mechanicky uchycená, tak aby jsme vlastně vymezili její mechanický pohyb a to uchycení není možné. Akustické vlny, ta změna toho tlaku dopadá na membránu, membrána se začne pohybovat. Na membránu je vázána cívka, jejíž závity jsou uvnitř té štěrbiny toho permanentního magnetu. A když se nám samozřejmě pohybuje cívka v magnetickém poli, ze základu elektromagnetismu víme, že se na ní začne indukovat napětí, neboli ten elektrický signál, který odpovídá třeba harmonickému rozkmitávání té cívky. Jak jsme si to vlastně ukazovali tímhle, například reproduktor, jak to mám v práci. To konstrukční provedení potom může být takové, že máme lehkou membránu, ten materiál může být nějaký jiný, může být nějaký velmi jednoduchý, ale lehký, ale pevný materiál. Tady máme vlastně přední akustický vstup, čili ten akustický obvod nám začíná tou membránou, tak to by to mohlo vypadat. No a ten druhý, ten páskový, ten je vlastně lehký pásek, třeba zase hliníkový, který se nám pohybuje v magnetickém poli toho trvalého magnetu. Máme tady transformátor, který nám transformuje velmi malou impedanci o 0,3 ohmů toho hliníkového pásku. Tato výstupní řádově 100 ohmů, čili nutný transformátor pro transformaci impedance. Takže jednoduchý princip, nejčastější mikrofon. Elektromagnetický mikrofon má stejný princip, jenom ta snímací cívka je pevná a není spojena s membránou, pohyb membrány mění magnetickou cívkou a opět se v ní indukuje nízkofrekvenční signál. Tady takový mikrofon má malé rozměry, nízkou cenu, ale omezený útočtový rozsah mezi 300 Hz a 3,5 kHz, takže je to vhodné pouze pro přenos řeči. Jsou to typické mikrofony pro telefony, třeba řečové signály, kde se nepředpokládá celé spektrum akustického signálu. Elektrostatický mikrofon, elektrostatický neboli kondenzátorový, to se vlastně naznačil. Máme dvě od sebe izolované elektrody, jedna je pevná a druhá pohyblivá a ta vzdálenost mezi nimi je velmi malá. Je tady uvedeno 20 až 30 mikrometrů. Čili vzniká nám tak kondenzátor. Materiály jsou kovové folie, ta kapacita toho kondenzátoru je
desítkách až stovkách pikofaradů. Důležité je, že tam musí být připojené stejnosměrné polarizační napětí, řádově desítky až stovky voltů, aby vůbec mohlo vzniknout nějaké napětí na takto vzniklém kondenzátoru. Akustický tlak rozevřívá tu povrchovou membránu, mění se vzdálenost mezi ní a elektrodou a tím i kapacita vytvořeného kondenzátoru. No, máme tady i řez, nemám řez. Máme řez. Takže vznikne kondenzátor, aby se náboj při změně kapacity mohl rychle vyrovnat, pak při zmenšení té kapacity, tedy zvětšení vzdálenosti membrány pevné elektrody, musí zvětšit napětí na kondenzátor. Požadavek pomalého vyrovnání toho náboje zajistíme rezistorem, který zvýší vnitřní odpor zdroje polarizačního napětí, takže výstupní impedance je velmi vysoká. Provedení toho mikrofonu máme tady to uspořádání, takže je to zase ta membrána vodivá, která je pružně připojená, rozevřívá se, tady je vzduchová mezera, materiálem mezi těmi deskami je vzduch. No a ta pevná elektroda, ta má vlastně i tady akustické obvody. Může to mít taky provedení, které je symetrické, zlepšuje akustickou impedanci toho vzniklého mikrofonu. Důležitý je tam ten převodník. Součástí musí být ten impedanční převodník, který nám vlastně způsobí ten vysoký rekord. Vysoká citlivost, malé zkreslení, tak je zase velmi důležité. Asi jste se setkali s elektrotovým mikrofonem. Je to elektrostatický mikrofon, kdy jedna elektroda je opatřena vrstvou elektretů. Z materiálových předmětů možná tušíte, že je to dielektrický materiál, který nese permanentní elektrický náboj a tím vlastně odstraňujeme tu nevýhodu toho nutného zdroje polarizačního napětí. Takže s tím elektrotovým mikrofonem se nejčastěji setkáte v jednoduchých aplikacích. Společně ještě například s tím piezoelektrickým mikrofonem, který máme uvedený níže a o kterém ještě budu krátce mluvit, tak nejčastější použití, jestli máte třeba náhradní soupravu pro skypování, mikrofon ze sluchátky, vlastně ten mikrofon, který tam je na elektrostatickém principu, ale to zřejmě ne. Co se týká zase parametrů, tak jedna elektroda má vrstvu elektretů, druhá je pevná. Máme tady opět transformační impedance, tak abychom z řádově stovek megaohmů transformovali na jednotky desítky kiloohmů pro připojení do následujícího zesilovače. Kondenzátor by nám měl odstraňovat případnou stejnosměrnou složku. A ten elektrický mikrofon, piezoelektrický mikrofon, ten máme tady. Tam máme membránu pevně vázanou na piezoelektrický krystal, což je speciální materiál, který když namáháte tlakem nebo ohytem vzniká elektrický náboj, který s ním máme takové. Ten má zase parametry na velká impedance, kapacity jednotky nanofaradu a citlivost jednotky milivoltů na stavu. Takže je to mechanicky propojená membrána přímo na ten krystal, na jehož elektroda měříme střídané napětí odpovídající nízkofrekvenčnímu signálu. Tak, když jsme si rozdělili principy, takže to je to ten vychylkový nebo rychlostní, ty rychlostní, ty první, ty dynamické, ty vychylkové, to jsou ty založené na principu s kapacitou, kondenzátorové elektrové, případně piezoelektrické. Nás ještě budou zajímat elektrické charakteristiky těch mikrofonů. Základní charakteristikou, kterou jsem tady zmínil, tak je třeba citlivost. Jako definice je to poměr výstupního napětí mikrofonu k akustickému tlaku, který to napětí vyhodil. Jednotku jste viděli milivolt na Pascal, čili napětí na jednotku tlaku, případně v decibelech, a potom by to referenční úrovní byl 1 volt na Pascal. Takže minimální napětí, které nám vyhodí nenovité dostatečné výstupy. Impedance je to elektrická impedance změřená na výstupních složkách mikrofonu. Je impedančně závislá, ale většinou najdete v charakteristice mikrofonu jedno číslo, impedanci v ohmech, kiloohmech, bude udávaná pro kmitočet 1 kHz. Abychom optimálně přizpůsobili mikrofon tomu zesilovači, který nám zesiluje,
vzniklý audio-nízkofrekvenční signál, tak musíme mít opět zhruba 5 až 10krát větší impedanci toho zesilovače, než bude impedance mikrofonu. Tak, aby ten mikrofon nezatěžoval, aby se tam neprolevalo zkreslení klešťové charakteristiky, zvýšené zkreslení THD, snížený poměr signálu. Kmitočtové charakteristiky předpokládáme, že potřebujeme celé akustické pásmo minimálně do 16 kHz. Kvalitní mikrofon zpravidla bývá přiložen protokol s změněnou charakteristikou. Takže když se vrátím k tomu mikrofonu, k tomu, kterého jsem vám ukazoval tu směrovou charakteristiku, tak tady máme ještě charakteristiku kmitočtovou. Je velmi vyrovnaná, od řádově desítek herců až po jednotky kilohertzů, pak má třeba tady mírné změnění na vyšší kmitočtem. A nější akustické obvody, případně kmitočtová korekce, jsou schopny třeba tlumit nízké kmitočty a tím kontrolovat, tady je podle oblast kontrol, to znamená reprodukci nízkých kmitočtů, pokud třeba reprodukujeme pouze řečové pásmo. Čili tady vlastně, pokud uvedeme tu korekci, tak máme lineární přenos řečového pásma. Další vlastnosti, které je potřeba vědět a nebo znát nebo změřit, jsou vlastnosti šumové postupy rušivých signálů. U těch šumových vlastností se vyjádřují poměrem šumového napětí, tedy poměrem výstupního napětí mikrofonu, které nám vyvolá referenční hladina zvuku o velikosti 1 pascalu, tedy 94 decibelů, napětí na výstupu mikrofonu, pokud by byl umístěn v dokonale tichém prostředí. I v tom dokonale tichém prostředí má ten mikrofon vlastní šum, způsobují ho elektrické obvody, cívka, zesilovač, tepelný pohyb molekul vzduchu, které nám naráží na membránu a podobně. Takže to ten noise má nějakou nejnižší úroveň a ten signál S se potom vyšetřuje vůči 94 decibelů. Rušivá napětí, ty jsou velmi důležitá zejména tam, kde máme elektrická zařízení, ale i mikrofony citlivé na magnetické pole. U mikrofonu je to definováno pro intenzitu 5 mikro, kmitočet 50 Hz. Rušivé signály nám ovlivňují třeba rum, bývá tam někdy kompenzační cívka, tam bývá opačnou orientaci ke snímací cívce, dá se tak částečně do vnější pole vyrušit nebo kompenzovat. Teď už vám ukážu katalogový list toho mikrofonu, je to ten Sennheiser S certifie, který jsme tady uvedený, MD 441. Takže dobrý výrobce vám dává směrovou charakteristiku, její závislost na frekvenci, modulovou kmitočtovou charakteristiku a udává seznam parametrů šířky pásma, citlivosti, impedanci a zatěžovací impedanci, váhu, rozměry a podobně, případně doporučené příslušenství a tak dále. To je katalogový list toho Sennheiseru, taky naši zákonodárci v parlamentu mají před okoly vždycky přijdou, sáhnou na ně, zvýší si je, sníže se stupně. Tak. Speciální mikrofony. Už jsem naznačoval, že někdy potřebujete mikrofon nejen pro snímání akustiky audia klasického, ale také pro různou aplikaci. Speciální mikrofon třeba může být modulový mikrofonní systém, který má mikrofonní vložky, čili akustické obvody doplňkové, které mají různé spojové charakteristiky. Může to být klopový mikrofon, který má konstantní vzdálenost mezi mikrofonem ústy řečníka, ten se může volně pohybovat. Je to takový mikrofon, který si připnete tady na sakko, takže ta vzdálenost je vlastně stejná, pak si do kapsy dáte ten přijímač. O tom ještě budeme dneska mluvit o tom systému toho přenosu a řečník potom může se pohybovat volně. Mikrofon se zvukovodem, třeba puškový, použití v místech, kde nelze běžné mikrofony instalovat, například filmová televizní studio. Když jste v divadle nebo v nějakém studiu, tak ta scéna bývá, někde na scénou jsou pověšeny jednotlivé mikrofony. I v této místnosti máme tady mikrofony, které vlastně mě snímají a reprodukují, tak aby ten řečník, nebo ten herec, nebo ten vystupující zase dělal volný pohyb. Mikrofony s parabolickým zrcadlem mají extrémně vysoký směrový účinek. Je to parabolické nebo kulová zrcadlo, v jehož uvnitřku je umístěný mikrofon a všechny ty akustické vlny
toho prostoru se sbíhají do toho ohniska. Soupravy pro poslech a řeč, to je právě to, co máte na to skypování nebo na hraní her. Kombinace elektrotového mikrofonu s náhlavními dynamickými sluchátky, tam je velmi důležité, aby byla zachována srozumitelnost řeči a ergonomie té soupravy, aby ta souprava nebyla příliš těžká, abyste ji mohli používat, když hrajete třeba 24 hodin, nebo když sedíte v call centru a vyřizujete svoje zákazníky, tak abyste samozřejmě měli přehodně mikrofony s měřící sondou, bodové měření zvuku v těžko přístupných místech, je tam třeba vyměnitelný krupkový nástavec, to jsou ty mikrofony, které byste použili třeba v těch provozech těch velkých výrobních firm, kdy potřebujete si akusticky oddělit ten zvuk, který potřebujete. Třeba ten točivý stroj, kterému se přibírají ložiska, a potřebujete vlastně zjistit, že se ty ložiska už mají vyměnit. Bezdrátové mikrofony používají radiový nebo infračervený přenos. Radiový je klasická FM modulace radiová v povoleném třeba televizním pásmu. Infračervený přenos má nutnou samozřejmě přímou viditelnost mezi přijímačem a vysílačem. Výhodou jsou malé instalační náklady, možná změna kanálu, pokud je tam více těch systémů, aby se nerušily. Malá zkreslení, nastavitelnou citlivost, ale potřebují napájení. Hlavně schválení telekomunikačním úřadem, aby fungovaly v takových pásmech, které jsou povolené. Bývají to třeba ta televizní pásma kolem 850-60 MHz, nebo to bývají pásma ve volných 2,4 GHz. Takže když se takhle díváme na vysvětlení, tak si je můžeme rozdělit podle různých principů, podle různých elektrických veličin, podle akustických veličin, podle způsobu použití a tak dále. Zastavme se ještě u toho bezdrátového přenosu. Nejprve se podíváme na ten radiový. Blokové schéma vidíte na obrázku 10. Máme tam mikrofon, který má regulovatelný nízkofrekvenční zesilovač, který upravujeme úroveň potom toho vzniklého elektrického signálu. Následně zde máme omezovač dynamiky, protože budeme mít FM modulaci lokálním oscilátorem. Ten špičkový zdvih té analogové FM modulace je typicky plus minus 75 kHz, takže potřebujeme omezit dynamiku signálu. A ještě tady máme volitelně zavezený kompresor, případně přijímač expander dynamiky. Hned se k němu dostaneme. Vysokofrekvenční zesilovač zesiluje frekvenčně modulovaný signál na anténu. No a kanály, které používáme, máme tam typicky v pásmu 450 až 960 MHz, 32 vysokofrekvenčních kanálů, které si můžeme volit automaticky nebo ručně. Zpracovávaný akustický signál má samozřejmě výdržkové pásmo do 20 kHz. A ještě z důvodu FM modulace pro lepší promodulovanost signálu se používá pre-M fáze v modulátoru a DM fáze v demodulátoru v přijímači. Pre-M fáze je zdůraznění vysokých výdržků a DM fáze je inverzní potlačení vysokých výdržků. Jsou to klasické děje, které se dějí v radiovém přenosu analogové, třeba u FM rozhlasu. No a teď se pojďme prknout na ten kompresor a expander dynamiky. Pokud tvoří dvojici, komprese a expanze, tak tomu říkáme kompander. Je to dvojice. Kompander je dvojice, a buď to je to kompresor na straně vysílače a expander na straně přijímače. Používá se pro redukci šumu. Je to vlastně analogová redukce šumu. Představme si úrovňový diagram, který má nahoře referenční úroveň 0 decibelů. A tady má minus 10, minus 20 až třeba minus 110. Ty nízké hodnoty, minus 110, představují už šum systému, čili nejnižší úroveň, když bychom hodnotili poměr signál šum, nejnižší úrovně, které jsme schopni zpracovávat. A předpokládáme, že v reálném přenosovém systému při nějaké modulaci, demodulaci přenosu, tak je tam i vlastní šum toho systému, který je třeba vyšší, než je ten minimální šum, který my v tom akustickém signálu zpracovává. Jednoduše tedy můžeme udělat kompresi dynamiky toho akustického signálu, což je naznačeno tady. Čili na straně vysílače provedeme kompresi a na přenosové cestě, kde předpokládáme, že máme nějakou modulaci, demodulaci, šum systému a tak dále, tak se nám zvýší
vyšší úroveň šumu, kterou my ale vlastně kompenzujeme tím, že jsme provedli tu kompresi. Takže během přenosu máme komprimaci dynamiky toho signálu, ale inverzní dekompresi provedeme na straně přijímače a toho, že provedeme tu expanzi. Takže tady máme dynamiku bez komprese a tady máme potom tu dynamiku bez kompandéru a tady máme dynamiku s kompandérem. Takže na výstupní straně si tu dynamiku opravíme, vrátíme se zpátky k té původní, ale neuplatní se nám tady ten přenosový šum. Je to technika známá řadu let z klasického analogového přenosu, nejenom audia, že snížení dynamiky třeba na rozsah do 45 decibelů. OK, takže tady máme kompresor expander dynamiky, je volitelný, buď to tam je, nebo není, podle toho, jestli ho chceme nebo nechceme. V případě příjmu takto modulovaného signálu s radiovým přenosem, tak musíme nejprve provést vysokofrekvenční přezesílení, lokální směšování s lokálním oscilátorem, čili je to klasický přijímač superhead na mezifrekvenční vytočů. Výhodou toho mezifrekvenčního zpracování je to, že ten mezifrekvenční zesilovač má vždycky stejné pásmo mezifrekvenční, čili to se nám nemění, bez ohledu na to, jaký VF kanál jsme použili, protože ten vlastně si volíme ten lokální oscilátor. No a co se týká dalšího zpracování, tak tady máme kompresi, expanzi dynamiky, pokud jsme použili kompresor, pak je tam regulovatelný nízkofrekvenční audio výstup a ještě tam bývá zpravidla šumová brána, která vázaná na detektor u toho mezifrekvenčního zesilovače je schopná nám vypnout nebo zapnout audio signál podle toho, jestli je nebo není překážka. Ona funguje se zpožděním třeba několika vteřin, takže v případě, že není detekován signál, tak se nám ten výstupní zesilovač vypne, tím pádem nám nešumí do toho výstupního systému. Typické linkové úrovně, které se používají pro audiosignál, tak jsou 770 mV nebo 0 dBu. Ještě ty systémy bývají vybaveny takzvaným výběrovým systémem přímé, to znamená, je tam třeba více vysílačů, více přijímačů, které jsou odděleny buď to frekvenčně nebo prostorově a podobně. Velmi jednoduchá instalace, velmi jednoduché využití některé vysokofrekvenční kanály. A druhý systém, který si teď ještě krátce představíme, tak je systém, který používá infračervený přenos. Infračervený přenos jsou vlastně elektromagnetické vlny s vlnovou délkou mezi 850 a 1200 nanometry. Vysílačem je infračervená vysílací dioda, její rozměr je mnohem větší než použitá vlnová délka, tím se nám odstraňuje problém s jakýmikoliv odrazy. Je potřeba jenom zamezit případnému rušení, které by tam mohlo být stejným vysílačem ve stejném pásmu. Jinak samozřejmě je tam nutná přímá viditelnost mezi vysílačem a přijímačem. Je to stejné, jak když máte dálkový ovladač na televizi, takže musíte mít přímou viditelnost, pokud zakryjete dálkový. No, používá se tam opět FM modulace se zdvihem posílu 40 kHz, typicky na klíčově řádově 2,3–2,8 MHz a máme tam uvnitř té struktury vysokofrekvenčního oscilátora do toho pásma a je tam ta vysílací infračervená. Přijímač by potom vypadal tak, že máme zase 13 diodu, od toho přijímače bychom měli tady mezifrekvenční zesilovač, respektive zesilovač s tím modulátorem máme tady a nízkofrekvenční zesilovač. Takže dva principy, radionový nebo infračervený. Ta fotodioda má citlivost přizpůsobenou spektrum toho vysílače, a se vlastně mění optický signál na elektrický aspekt. Dobře, tak jo. Ještě jedna věc, kterou bych chtěl říct v rámci mikrofonu, akustická zpětná vazba. Vy jste ji asi někdy zažili nebo znáte. Akustická zpětná vazba je takový nepříjemný akustický zvuk, který vznikne, pokud nevhodně rozmístíte mikrofony a reproduktory v akustickém polu. Pokud se akustická zpětná vazba stane zvukaři v rámci nějakého koncertu nebo v rámci nějakého rozpočení, tak samozřejmě je to velmi nepříjemné a zvukař by si měl dát pozor na to, aby ta akustická
akustická zpětná vazba nezbytná. Jaká je podmínka vzniku? Vznikne tehdy a v takovém místě snímacího mikrofonu, kdy ten akustický tlak vyvolaný reprodukovaným signálem je větší než akustický tlak, který přichází od originálního zdroje. Projeví se tedy tím písknutím, tím dozvukem a následným rozkmitáním celého elektroakustického řetězce. Je to takový kolosavý, nepříjemný tón, má značnou intenzitu. Jak omezit akustickou zpětnou vazbu? Za prvé musíte správně rozmístit a vhodně vybrat reproduktory a mikrofon. Pokud víte, že budete snímat třeba jenom místo, které je statické, to znamená, ten řečník je třeba u nějakého pultíku a má tam mikrofon, pak použijete třeba směrnější mikrofon. Když budete vědět, že ten řečník se bude pohybovat pouze v místě třeba toho jeviště, do toho, kde se odehrává ten zvuk, tak zpravidla umístíte ty reproduktory až před něj. Všimněte si, že i tady máme reproduktory vlastně až u vás, že máme za mnou, tak aby případně tady je snímal zvuk, tak nebylo té nežádoucí zpětné vazby. Čili použití gradientních mikrofonů směrových se směrovou charakteristikou, reproduktory, které mají směrovou vyzařovací charakteristiku. Pokud přenášíte jenom řeč, tak snížíte úrovně výšek a hloubek. Taky můžete omezit nějaké disonanční nebo rezonanční výdrž toho osvětleného prostoru tím, že volíte vhodné akustické třeba zamezení šíření toho prostoru, už je ale úprava té místnosti. Existuje taky elegantní použití měsíčních výdržů s posunem celého podeštového pásma o několik herců, tedy to, co snímá mikrofon, reproduktory vlastně reprodukují posunutí o jednotky herců. A ta zpětná vazba vznikne jenom vlastně na stejném výdržku, celé se to posune. A ještě je tady jedna možnost, kterou budeme mít na dalším slajdu, a to je zpoždění signálu a využití výdržkově závislých pásmových zádrží. Je to vlastně automaticky přeladitelná zádrž, která má filtr monolitický laditelný, který má pásmovou zádrž a ten výdrže. Mělo by to fungovat v automatickém systému tak, že tady máme smyčku zpětné vazby. Ta zpětná vazba detektuje na výstupní signál vznikající amplitudu. To znamená, pokud tam najednou začne naskakovat amplituda, tak ten monolitický filtr má chvilku na to, aby se přeladil na ten daný výdrže a odfiltroval tím notch filtrem úzkým potlačením, co vznikající zpětnou vazbu. Je tam řídící výdrže, ten musí být alespoň 100krát vyšší než zpracovávaný ten signál, je to bylo dostatečně rychlé. A ta přeleditelná pásmová zádrž je vlastně napěťuje řízený oscilátor. Tak. To bychom měli asi k těm mikrofonům všechny. Takže, tady jsme bylo během asi 3/4 hodiny, to je za první část přednášky. Dozvěděli jste se mechanické vlastnosti, elektrické vlastnosti, bezdrátový přenos zvuku, akustickou zpětnou vazbu, základní principy. Pokud byste chtěli se dozvědět více, tak doporučuji tu knížku Kamila Homana, reproduktory a retrosoustavy, kde se týkají akustické věci, které se týkají mikrofonu. Dále knížka Sigmunda Weisse a bezedné techniky, ze které jsem taky čerpal právě šladnou. No a ti z vás, co studují audio a mají tady tento předmět jako povinný, vy máte ještě předměty, jako je třeba elektroakustika. Takže máte celé předměty, které se věnují tady těmto záležitostem. Tedy tím bych považoval mikrofony jako tu základní lekci za programovou. A jestli nechcete tu přestávku, tak se vrhneme rovnou na ty reproduktory, jsme zhruba polovině té prezentace. Je to opačný princip. Zase máme přeměnu elektrické energie na akustickou, že opět je to elektroakustický měnič. A od toho ideálního měniče, respektive reproduktoru, bychom očekávali následujících 6 parametrů. Že bude mít vyrovnanou a frekvenčně nezávislou charakteristiku hladiny akustického tlaku, který generuje. Že bude mít směrovou charakteristiku bodového zářiče, tedy všesměrového. Že bude mít konstantně a frekvenčně nezávislou impedanci, což neplatí v reálných systémech. Že bude mít nulové zkreslení, čili co nejnižší alespoň.
že bude mít libovolnou výchylku membrány, to neplatí, protože jsme vlastně mechanicky omezení tvarem té membrány, košem a tak dále. Že bude mít maximální účinnost a citlivost, nebo co nejvyšší citlivost, co nejvyšší účinnost. A pokud reproduktor vestavíme do reprosoustavy, která se třeba sestává z více akustických pásem a podobně, tak ta reprosoustava ideálně by měla mít co nejširší pásmo vypršů, co nejvyrovnanější charakteristiku, nejmenší zkreslení, maximální dynamický rozsah. To jsou parametry, které chceme, aby měly ty ideální reproduktory a reprosoustavy. Ty reálné samozřejmě budou kompromisy. První dělení reproduktorů si rozdělíme na přímo a nepřímo vyzařující. Už v tom označení ten princip je vlastně dán. U toho přímo vyzařujícího je akustická energie přímo vyzařována kmitající membránou. Čili je to lehká membrána, která se pohybuje, rozechvívá vzduch a tuto změnu toho akustického tlaku my potom uchem zase vnímáme jako audiosignál. A nepřímo vyzařující mají mezi membránou a okolním prostředím vložený zvukovou nebo další pomocný akustický obvod. Přímo vyzařující reproduktor máte doma, to je ta klasická reprosoustava, kdy ty reproduktory vidíte. Ten nepřímo vyzařující, to je třeba ten megafon nebo takový ten klampač na demonstracích, případně policie nebo silové složky, které ho mají a upozorňují, že například se nemáte zdržovat prostoru a tak dále, tak to je ten nepřímo vyzařující. A už vlastně z toho taky vyplývá, že když je tam vložený ten další akustický obvod, tak on zvyšuje účinnost té přeměny. Proto ten megafon tak strašně huláká, proto se to nepouští klasickým reproduktorem. Další dělení, opět podle elektromechanického měníče, princip účinnosti a konstrukce. A máme tady stejné principy, které už jsme si jmenovali u mikrofonu. Takže reproduktory podle typu měníče elektrodynamické a elektromagnetické. Ten princip toho silového působení na vodič v magnetickém poli, který protéká proud a taková cívka je vložena v mezeře permanentního magnetu, tak je stejný. A ta cívka je pevně spojená s kůželovou membránou. Ta membrána je rozvinutelná nebo nerozvinutelná, zkrátka, ale musí se pohybovat volně na nějakém závěsu. Druhý princip je ten piezoelektrický. Působením elektrického pole na některé materiály vzniká mechanické napětí, to nám vyvolá síly, které deformují mechanicky použitý materiál, takže tam máme nějaký krystal, speciální keramiku nebo plasty, snětovasu a tak dále. Pak elektrostatický, princip vzájemného přetavování či odpuzování elektricky nabitých desek, zase ty elektrody pevná pozitiva, používají se jako vysoké kmitočty, ty elektrostatické. A pak tlakové s nepřímým vyzařováním, kdy membrána je s vnějším prostředím spojena tím zvukovodem a její plocha je daleko větší než vstup do toho zvukovodu, vlnovodu, čili ten nepřímo vyzařující. Další dělení by mohlo být podle frekvenčního rozsahu na širokopásmové, dlouhotónové, středotónové nebo vysokotónové. Jsou to vlastně ty jednotlivé reproduktory, které máte v reprosoustavě. Výškový reproduktor, středotónový, hlubokotónový, případně skrněný basreflex. Tak, pojďme se na chvíli podívat na schematický řez elektrodynamických reproduktorů. Když si ho vlastně vezmeme, řízneme si ho napříč, tak tam vidíme permanentní magnety, vzduchové mezery, imitací cívku, pevně spojenou s tou membránou, že tady je vlastně vrchlík té membrány, spolu s tou membránou, která je mechanicky nějakým gumovým závěsem nebo pružným závěsem spojená s košem, který vlastně tvoří celou konstrukci, nebo je otevřený, jsou tam akustické obvody. No a na druhém obrázku vidíme tu cívku, která je v poli permanentního magnetu a samozřejmě tím, že vlastně vidíme tu cívku místo magnetický signál, tak způsobujeme interakci těch dvou polí a to ji vytlačujeme nebo vtahujeme do té mezery. Takže to je ten klasický princip, ten asi znáte. Ta membrána má tedy pístový pohyb a je mechanicky omezena tím závěsem. Vlastně ten závěs je schopen se natáhnout nebo naopak táhnout. Pohyb té membrány se přenáší na částice vzduchu a vzniká vlastně ta membrána má tvar kruhový, fokusový, eliptický, materiál může být papír nebo textil,
textilie nebo hliník, ty nejlevnější budou papírové, ty dražší budou hliníkové, ty textilie můžou být nějaké kevlarové materiály. Důležité je, aby ten materiál byl velmi lehký, ale taky, aby byl velmi tuhý, aby byl vlastně nekrotil, což by vlastně vytvářelo parazitní vlastně akustické vlny, kladenské stěny. Tak, liší se nám membrána u reproduktorů toho středopolového nebo hlubokopolového s tím výškovým. Z toho výškového máme takzvanou kalotu, čili to kulový vrchlíč, toho středopolového hlasového, vlastně taková zavázaná ještě na tu membránu dráhu. Tak, co dále? Musí ještě řekli. Piezoelektrický reproduktor. Máme tady opět krystal, na který je mechanicky navázaná membrána. A máme tady zvukové obvody. Takže toto je ten, nemusí to být megafon, může to být třeba ten reproduktor, který je používán pro ozvučování, takový ten rozhlas, který dívá třeba, jestli pocházíte z vesnice, tak tam máte obecný rozhlas. Po vesnici jsou rozmístěny takové reproduktory, aby to bylo hodně slyšet, nejen ve vesnici, ale po okolí, tak je to vlastně ten zvukovod, ta fázová vsuvka a tak dále. Věc spočívá v tom, že jsou tady akustické obvody, které nám zvyšují objemovou rychlost toho vzniklého akustického signálu. Takže akustické obvody jsou vlastně takovou kompresí toho tlaku, tím pádem se velmi zvýší účinnost násobně. Reproduktory nemají magnetofon nebo komplikaci cípku, máme tam ten piezoelektrický krystal, tím, že elektrické pole rozšířené vzniká mechanické napětí, podobným uspořádáním se toto převádí na elektriku a používá se na prostředně vysoké teploty. Další princip je ten elektrostatický reproduktor, tak už jsme se o něm bavili, na mikrofonu, takže to stejné dvě desky, které mají plochu, mají vzdálenost toho reproduktoru, je ta vzdálenost 5 mikrometrů, 25 mikrometrů, tenká membrána umístěná proti pevné elektrodě, ale jsou to velké plochy, takže ty reproduktory poznáte tak, že oni mají třeba britský výrobce Martin Hogan má takový obrovský spojatý reproduktor, který v základě má basový, nebo středobasový, potom tam je velký rám, ve kterém je vlastně velký kondenzátorový mikrofon, který je určen pro reprodukci vysokých. Tak, další principy, pardon, přeskočil jsem něco, ještě znova ten tlakový reproduktor. Tady ještě máme vysvětlený jednou ten princip, já to mám, musím převozený, ale tak tady ještě vysvětlený ten princip, že když máme tady klasickou membránu, čili to je ta dynamická membrána s tou cívkou a s tím závěsem, a předtím jsou ty kompresní komórky, máme vlastně nakreslený ten. A membrána má velkou plochu S1 a pohyb té membrány nám vytvoří změnu tlaku delta P1. Ta membrána se pohybuje tady v té délce plus minus A a velká změna tlaku. Teď ten tlak, respektive ten vzduch přichází do té kompresní komórky, která má tady délku té kompresní komórky S a na této délce musí dojít ke stejnému přenosu toho tlaku, čili delta Q1 je rovno delta Q2. Čili nám tady vzniká, zvyšuje se objemová rychlost, tím pádem se zvýší i účinnost. Já jsem se na přednášce minulý týden někoho z vás, a někdo z vás správně odpověděl, ptal na to, jaká je asi účinnost těch přímonizarujících reproduktorů. Účinnost té přeměny, a jeden z vás mi správně odpověděl, že jsou to jednotky procent. Takže bavíme se třeba přímonizarujících reproduktorů o účinnosti od 1 do 5%. A tím, že použijeme ty akustické obvody a ty kompresní komůrky, ať už je to tady ten tlakový reproduktor, nebo ten, který jsme si ukazovali tady s tím piezoelektrickým krystalem, tak vlastně ta účinnost se zvýší zhruba na 20%, čili ona se zvýší třeba na 4 až 20 krát, pokud by postály ty čísla. Když vzniká, vzrůstá objemová rychlost a ta je přímo uměrná s akustickým výkonem. Když
Ještě to provedení může být takové, že třeba tady máme další vlastně ten akustický úvod, že vypadá takový na membráně, vypadá tady, ještě má vlastně ten akustický úvod, který vypadá takový. Takže to je ten megafon. Vraťme se ještě k membránám. Tvar té membrány může být buď to rozvinutelný nebo nerozvinutelný, buď je to prohnutý nebo rovný úžel. Vlastní květy a povrchové vlny na té membráně by měly být potlačeny, protože pokud nejsou, tak se nám na impedenční křivce objevují takové zápěty. Toto jsou třeba vlivy těch vlastních květů té membrány. Tady je rozdíl schematicky mezi tím výškovým reproduktorem, tedy kalota toho výškového reproduktoru, a mezi tím středotónovým nebo tím hlubokotónovým. Čili rozměrově většinou ta kalota má rozměr řádově 1 cm, a tady jsou to třeba 10 cm, 20 a podobně. Ještě se vrátíme za chvíličku k té charakteristice té interakce. Ještě pojďme k těm materiálům. Hliník, uhlíkové vlákno, keramický povlak, hliníková injektáž, papír, polypropylen, polyuhlíková vlákna, titán, permanentní, podobně, ty kevlar, ty materiály, které jsou velmi pevné a lehké, podobné. Magnetické stínění u reproduktoru je provedeno tak, že máme kompenzační cívky, které do toho výškového nebo toho středotónového reproduktoru a že pomocí stíní se objektu nám vlastně kompenzují rozptylové magnetické pole. Když dáváme kompenzační magnetický kryty, magnety mají pak snahu se odkusovat, mají vnější vyzdrování se nám zvýší a zvýší se taky účinnost. Toto je velmi důležité používat takovéto reproduktory, které jsou umístěny u dalších zařízení, kde nám magnetické pole může něco ovlivnit. Typicky to bylo třeba u televizní obrazovky, která byla klasická CRT-šková, kde jste měli paprsek elektronový, který vlastně kreslil na stínku obrazovky obraz. A vy jste potřebovali umístit reproduktory blízko té obrazovky, ať už v tom přístroji nebo externě v rámci domácího kina a podobně. Takže tam třeba bylo velmi důležité, aby byly magneticky stíněné ty reproduktory. Pojďme k parametrům. Obecně je dělíme na mechanické, elektrické, případně popsané grafickými výstupy. Takže jsou to třeba rozměry, vytočtová charakteristika, směrová charakteristika, index směrovosti, impedanční charakteristika, impedance, rezonantní vytočty, zkreslení, lineární nebo nelineární, účinnosti, charakteristické citlivosti, příklony standardizované, anebo oddajenost hmotnosti, velikosti a tak dále. Těch parametrů je spoustu. Pro nás bude důležité, když budeme vědět frekvenční pásmo, když budeme vědět vytočtovou charakteristiku, směrovou charakteristiku, impedanci. Pojďme se k těm jednotlivým parametrům chviličku věnovat. Máme tady ukázku třeba vytočtové charakteristiky, která reálně naměřená vypadá takto a pohybuje se nám v rámci modulu přenosu definované toleranční pole. Takže máme definované toleranční pole a přímo měřený reproduktor a vyhodnocujeme, jestli má buď požadovanou přenosovou charakteristiku, nebo jestli měření vyhovuje tolerančnímu poli při výrobě a podobně. Takže je to závislost hladiny akustického tlaku v určitém bodě v volném prostoru před reproduktorem a závislosti na kmitoče a hladina akustického tlaku vůči referenci. Reálnou charakteristiku vidíme tady. Toto je reálný průběh, toto jsou průběhy druhé a třetí harmonické. Druhá a třetí harmonická jsou velmi důležité, protože jsou to nejvýraznější sudá, druhá a nejvýraznější druhá, třetí harmonická, když analyzujeme harmonické zkreslení. Máme fundamentální vytočet ten F1 a F2, F3, druhá, třetí harmonická jsou to velmi podstatné. Pro kvalitní reprodukci potřebujeme, aby ta soustava měla vyrovnanou frekvenční charakteristiku, čili třeba 315 kHz. Někdy se měří kromě osy 0 taky na 30 nebo 60 stupních od referenční osy, čili abychom věděli směrovost.
Bývá doplněna i těmi průběhy harmonickými, zkreslenými harmonickými signály a lidské impulsivní vlastnosti je více citlivé na liché harmonické. Některým z vás začíná přednáška povinná, bavili jsme se o tom, jestli potřebujete hodit, nemám s tím problém, je to povinný předmět, tak je potřeba, abyste si samozřejmě dali přednost povinný předmět. Tak, máme ještě asi 10 slajdů do konce, takže se podívejte na zbytek. Bavíme se o směrovosti. Směrovost je závislost akustického tlaku před reproduktorem na úhlu, který svírá osa reproduktoru. Takže toto je třeba typická ukázka měření směrovosti toho středotónového, středovlasového reproduktoru. Vidíte závislost na frekvenci, ale ten hlavní směr tam je dán. A tady máme takovou ilustraci, která na první pohled vypadá jako květináč, ale není to květináč. Je to reproduktor, který vyzařuje tímto směrem. A tady je ukázáno, že na nízkých kmitočtech je ten reproduktor poměrně přesměrový. Na středních kmitočtech začíná být směrový a je velmi úzce směrový na vyšší kmitočtech. Zkuste si před třeba třípásmovou reprosoustavou akustický test, zkuste si daný kmitočet a buďte v ose a pak pojďte mimo osu a zjistíte, že vlastně přestáváte slyšet vyšší kmitočky. Takže ten index směrovosti nám potom udává poměr mezi vyzářeným akustickým vrcholem toho všesměrového zářiče a zářiče směrového. Takže je to vlastně jakýsi poměr té energie směr vůči všesměrového. Mimo hlavní směr. A ten index, jak vidíme, je frekvenčně závislý. Jak to vidíme na té směrové charakteristice. Další charakteristika velmi podstatná je ta impedanční. Je frekvenčně závislá, je to komplexní charakteristika, má svou modul a fázi a dá se s ní odečíst například menoritální impedance, činný odpor kmitací cívky, má indukční charakter, to znamená, že stoupající kmitočtem stoupá. Takže toto je typický průběh, který kdybyste si odměřili, tak zjistíte, že na kmitočtu 0 máte činný odpor kmitací cívky, pak je tam rezonance, místo, kde imperace dosahuje vysoké hodnoty, pak nám to prudce klesá. Z této relativně ustálené části se odečítá nominální hodnota té imperance, to znamená, podle toho se ukazuje, jestli je to třeba ten 4-ohmový nebo 8-ohmový reproduktor, je to zhruba 120% té reálné imperance, a pak, protože omega L, tak se stoupajícím kmitočtem nám stoupá také imperance toho reproduktoru. To je typický průběh. Kdybyste si takovouto charakteristiku chtěli odměřit, tak to můžete udělat pomocí nízkofrekvenčního generátoru, pomocí toho vašeho reproduktoru pacifikovaného odporu a pomocí multimetru, který bude schopen měřit jak stejnosměrně, tak střídavě. Ten pokus bude probíhat tak, že si budete kalibrovat na tom cifikovaném odporu, tak aby vám výstupní napětí v tom multimetru odpovídalo zhruba té imperanci, nebo číslu té imperace. Při 50 Hz si nastavíte vstupní efektivní napětí na 0,01 V, potom to výstupní napětí 2 V bude odpovídat imperanci ohm. Na charakteristice si naměříte zhruba 20 V, které si proložíte a ten odpor RE změníte stejnosměrně. Určíte si z toho imperanci maximální, určíte si z toho ten rezonanční kmitočet a podobně. Čili jste schopni vlastně třeba takovýto graf. Další parametr. Rezonanční kmitočet nejnižší, při němž imperance reproduktoru vykazuje maximální hodnotu. Udává se zpravidla pouze do toho přímo vyzařujícího reproduktoru a je tím dán dolní mezní kmitočet. Snižuje ho dále ještě ozvučnice, do něj vlastně akustická látka. Nelineární zkreslení. Co nám způsobují signály od kmitočty, které původní budící signály obsahují. Jsou to tedy ty vyšší harmonické. Buď to jsou to celočíselné násobky, anebo taky to může být podíly toho vodícího kmitočtu. Hlavní příčiny nelinearity jsou chování závěsu kmitací cívky a membrány, nehomogenní magnetické pole, superpozice magnetického pole kmitací cívky na pole těch permanentních magnetů, vzniky výřivých vln, deformace membrány a podobně. Další zkreslení, a my jsme o nich mluvili už minulý týden, jsou zkreslení přechodování, jakýsi transient, odezva na oddělený signál,
intermodulační, která vzniká při reprodukci tisíc kmitočků, anebo subharmonické formy, což jsou kmitočky harmonickými, zejména na nízkých kmitočkách. Účinnosti jsme se vyjadřili, že definice té účinnosti by byla poměr vyzářeného akustického výkonu elektrickému příkonu, pokud to optimálně vykonuje způsobí. Opět opakujeme velmi malou účinnost, řádově 1 až 5–6%. A ve stavení do rozlučnice se ta účinnost je trochu zmenší, klesá do rozlučující se frekvenční prosání. Citlivost. Průměrná velikost efektivního akustického oblaku v daném efektovém pásmu musí být v kuse reproduktoru ve vzdálenosti 1 metr a ten standardní příkon je 1,5 A. Decibele nám známé referenční hodnotě 20 mikropaskalů. Další parametry by třeba mohly vycházet z náhradního schématu reproduktoru. Toto už je oblast, které se třeba věnuje elektroakustika, takže audioáři, kteří tady dneska sedí, tak budete mít elektroakustice předmět určitě daleko víc podrobností. Náhradní schéma reproduktorů máme elektromechanickou analogii, kde z kapacity se stává prodejnost, z výbušnosti se stává hmotnost, a to vytávého systému a z odporu se stává mechanický odpor vytávého systému a máme analogii mezi elektrickými a mechanickými vlastnostmi toho reproduktoru. A existují náhradní schémata reproduktorů, tři nejčastější, které se používají. Tak používají generátor s transformátorem, a vydají elektrické schéma a případně schéma se sloučenými prvky. Já bych tohle už dále nerozvíjel, z vás, kteří to budou někdy potřebovat, na to existují celé učebnice elektroakustiky. Pojďme se podívat na už zmíněnou zvučnici. Reproduktor nemůže fungovat samostatně, jako zařízení, které si položíte na stůl nebo někde zavěsíte, musí být umístěn v zvučnici. Jejich funkcí tou hlavní je oddělení přední a zadní zvukové vlny toho reproduktoru. Aby došlo k zabránění akustickému zkratu, se nám může vyrušit přední a zadní akustická vlna. Bez ozvučnice reproduktor vyzáří zhruba jenom 7 teoretického akustického výkonu. Poskytuje dále jen ochranu, zmenšuje maximální výkon té membrány, podporuje reprodukci na nižších výkočtech, snižuje zatíženost. Nejjednodušší ozvučnicí je rovinná deska, která má rozměr A. Ten reproduktor je umístěn, čili AKA, a je umístěn ve středu té desky. Další ozvučnice je třeba otevřená. Zase máme desku AKA a do hloubky ještě je to B. Nebo to bude uzavřená ozvučnice, kterou uvidíte za chvíli. Ty ozvučnice, buď ta rovinná, nebo ta otevřená, nebo uzavřená, mají základní parametry. Je to například frekvenční charakteristika. U té rovinné nebo otevřené to vypadá tak, že má lineární od svého mezního klitočku. Ten mezní klitoček je definován rozměry té desky, čili pod tím se to chová se to jako základ tohoto pásma, čili je to volný propust. Máme tady nějaké matematické popisy, ve kterých vystupuje rezonanční klitoček reproduktoru, a jsme schopni zjistit z té naměřené charakteristiky, rozměr té rovinné desky, případně hloubka, pardon, nebylo to P, to bylo to H, to se dostane do lidí, a H je hloubka té rozlučnice. Ta uzavřená rozlučnice potom může vypadat tak, že například ještě vzadu má basreflexový náprůvek, což je vlastně prostor, kde se nám sklačuje vzduch a podporuje reprodukci na nízkých klitočtech. Ta uzavřená rozlučnice má trošku strmější průběh toho nepropustného pásma a má mírné zvlnění tady na tom rezonančním klitočku. Snižuje charakteristickou citlivost. Jinak to uzavřená je skýl nebo skloust, a ten basreflex je vlastně náprůvek, který má svou délku, která je potřeba spočítat, správně podporovat reprodukci na nízkých klitoček. Čili délka a průměr toho návodu. Součástí reproduktorové soustavy, pokud má více pásem, tak musí být výhybka. Elektrická výhybka, která má rozdělí pásma a tím poskytuje taky ochranu těch reproduktorů.
Tím se myslí ochrana, aby třeba na výškový reproduktor nebyly připojeny výkony pro ten středotónový a podobně. Výhybky dělné podle toho, jestli jsou pasivní, aktivní, čili buď to RC články, nebo kondenzátory, cívky, výkonové části za zesilovače, anebo aktivní RC články, aktivní zesilovač. Výkonové, nevýkonové a podle propustného pásma. Volný propust, anebo pásmové. Jsou to filtry, takže se tam definují ty směrnice těch nepropustných pásem. Tady máme uvedeno třeba 6 decibelů na oktávu. Oktáva je dvojnásobek litošu, takže například 100 Hz, 200 Hz. Mezi těmito 100 Hz a 200 Hz má filtr plus 6 decibelů, to znamená stoupne jeho přenos jsou 6 decibelů. Vy jste možná zvyklí taky na dekáda je desetinásobek, takže třeba 100 Hz, 1 kHz, 1 kHz, 10 kHz a podobně. Tam zpravidla míváme 20 decibelů na dekádu a podobně. 6 decibelů na oktávu rovná se 20 decibelů na dekádu. Minus 6 decibelů na oktávu rovná se minus 20 decibelů na dekádu. Když je to 6, tak je to první řád, když je to 12, tak je to druhý řád, když je to 18, tak třetí řád, když je to oktáva. Když to bude dekáda, tak je to 20 první řád, 42, 63 a tak dále. Výjimka je definována amplitudofázovou diferenční charakteristikou, dělícími tytočky, jak pěkně ta pásma na sebe navazují, aproximací a strmostí filtrů, kterými byly navrhovány. Ty aproximace, které se používají, tak jsou třeba Butterworthova, Vesselová, Denky z Rajlova a podobně. Taky zatížitelností. Musíme vycházet z příkladu basového reproduktoru, když počítáme zatížitelnost. Máme tady ukázku normovaného tabulkového návrhu. Vybereme si, jaký typ výhybky chceme, jestli je to dolní propust, horní nebo pásmová. Vybereme si topologii podle toho, který řád chceme. První řád 6 decibelů na oktávu, druhý řád 12 decibelů na oktávu, třetí řád 18 decibelů na oktávu. Takže přijmeme do některého návrhu, například tady, vystupuje nám tady kondenzátorová cívka, tady máme definiční vzorce na základě informace a na základě mezních výtočků, které použijeme pro horní propust. Když budeme mít páskovou, tak máme mezní výtočky, budeme mít horní, budeme mít frekvenční charakteristiky, respektive jejich aproximaci vidíte tady. Vidíte, že nám pěkně ta pásma, třeba tady po ten 3pásmový reproduktor nebo soustavu pěkně navazují. Tam, kde končí dolní propust, navazuje pásmová, a kde končí navazuje horní propust, čili mezní výtočky jsou stejné, poklesy o minus 3 decibely, tak jak jsme zvyklí, aby jsme měli vyrovnanou frekvenční charakteristiku. A vidíte tady různé sklony. Tady je sklon 6 decibelů, na oktávu, tady máme 12 decibelů. Čili toto je například, to je příklad aproximace pro vybranou frekvenční výhybku. Další příklad, výhybka prvního, druhého, třetího řádu, podle toho, jaké máme mezní výtočky, podle toho, jaká je topologie té výhybky, je to z němčiny, takže T jsou hloubky, H jsou výšky. A opět, národní výhybce, ve kterých tam vystupují interace a zvolené mezní výtočky. Další příklad, aktivní výhybka, třípásmová, čili vstupní signál je rozdělen do 3 pásem. Ta pásma jsou pásma pro výšky, hloubky a tytočky. Jsou to aktivní filtry, to znamená operační zesilovače, které mají ve svých zpětných vazbách zavedeny RC články. Takže RC články nám ty mezní výtočky. Kdybyste si chtěli tohle namodelovat nějakým orkedu, Spice, nebo chcete, pošlete mi model, výsledky, jak vypadá frekvenční charakteristika a podobně, mezní výtočky z toho odečtené, tak rád za to
rozdělit nějaký extra bod. Takže kdo má chuť, čas a zájem a umí to, musel se naučit, tak klidně tady na studii můžete zkusit. Reproduktorové skříně. Reproduktorová skříň má takový tvar, takové složení, takovou roztež reproduktorů, jaký potřebujeme například pro směrovou charakteristiku. Nebo pro reprodukci dodržují se tam některá obecná doporučení, jako například, že výzkumný reproduktor by měl přibližné úsledky více uší, protože je nesměrovější. Dlouhodobý reproduktor by měl být relativně vysoko, aby se choval dynamicky přesněji. Hlavní parametry, které nám ovlivňují směrovou charakteristiku, jsou roztež reproduktorů, strmost výžitek a hranici krysoší. Máme tady v ilustraci dva totožné reproduktory. Jsou sestaveny z výškového a středotónového reproduktoru, jejichž roztež je dokonce stejná, ale směrová charakteristika se liší. Tato je přímá, tato je skloněná dolů. A rozdíl je jenom v tom, že je tam použitá výhybka z 18, respektive 12 decibely na, pardon, tady by mělo být oktávu, na oktávu. Optimální směrová charakteristika má vzdálenost mezi hlubokotónovým a středotónovým reproduktorem s nejmenší maximálně čtvrtý tónové délky. Roztež výškového a středového reproduktoru je definovaná pomocí toho dolního dnesního výdržu. Združené reproduktory co nejblíže. Mám tady další úkol, návrh reproduktorové výhybky. Zkuste pomocí té aproximace, kterou jsme si před chvíli ukazovali, si navrhnout tu třípásmovou reproduktorovou výhybku. Koukám, že už tady uvádím výsledky, takže pokud vám ty výsledky vyjdou, tak mě ještě zajímá ten postup. Takže jestli chcete zase nějaký extra bod, zkuste mě to poslat. Nakreslete tam takové symbolické hruby, charakteristiky a podobně. Známé uspořádání dr. Josef Zapolitor 1983, vertikálně symetrická směrová charakteristika s nízkým zvlněním. Používá se buď to ve sloupovém provedení, takže máte dva středotónové reproduktory a mezi nimi výškový. A nebo když to položíte, tak je to ten klasický centrální reproduktor třeba pro domácí kino nebo pro prostorový zvuk. Protože symetrické provedení. Vertikálně symetrická směrová charakteristika s nízkým zvlněním. Středotónové měníče jsou umístěny symetricky kolem výškového reproduktoru. A je tam velmi důležitá ta vzdálenost, která je vlastně definovaná přes ten mezní výpočet rozdělený pásem. Podle toho, jak použijeme výhybku, tak se také mění směrová charakteristika. Další nákresy. Setkali jste se někdy s reproduktorem, který na první pohled na něm byl něco divného v vozovkách. Měl buď to takovou šikmou přední stěnu té soustavy, nebo třeba takhle odskočenou. Abyste třeba si říkali, proč je to takhle udělaný. Není to designová záležitost. Je to vlastně úprava toho směru díky použité výhybce a vlastně konstrukci té reproduktorové skříně. Takže pokud by ta skříň byla klasicky hranatá, a může si viděli takto, nebo takto, vlastně ta referenční osa by byla to nápojení dolů. Proto my jsme schopni tu referenční osu vlastně ovlivnit tím, jak je ta zvučnice, ta přední stěna té zvučnice provedena. Takže to je na takovou ilustraci. Tak, říkal jsem, že zhruba hodinka a půl, ještě jsem vám ušetřil 10 minut, abyste mohli připravit na takový předmět. Co jsme se dneska dozvěděli? Spoustu informací, které jsou hodně obecné. Je tam možné i nějaké počítání. V akustice máte pár vzorců, tady v těch lítech máte pár vzorců. Máme ještě úkol za extra bod, na ten se podívejte.
máme akustický zdroj o výkonu a neznáme zkušenosti, který nám produkuje vzdálenosti 1 metr hladiny akustického tlaku 115 decibelů. A mě zajímá, jaká bude hladina akustického tlaku ve vzdálenosti 6 metrů, pokud uvažujeme o odraženého zvuku. Pak ještě druhá otázka, jak klesne hladina akustického tlaku, pokud dále výkon snížíme na 0,20. Na závěr, ještě když vám ukážu Murphyho zákon, tak proběhly první 2 skupiny, moje úterý proběhla 1 úterní skupina v laboratoři, čeká nás čtvrtek, zítra budou 4 skupiny. Prosím vás, musíte tam přijít, je tam povinná účast, být tam ještě sami neměříte, tak se dozvíte bezpečnost práce, organizaci laboratorní výuky, kolega vám předvede základní měření a to, co vás na těch úlohách čeká, abyste měli kompletní představu o té laboratoři. Těch 8 úloh, které tam jsou vlastně průřezové z celého semestru. My jsme teprve na začátku semestru, tak abyste věděli, co je tam v kterých úlohách. Modifikované pravidlo přesnosti říká, pracujete na řešení nějakého problému, třeba na návrhu retrosoustavy, je velkou výhodou výšky předem, alespoň trochu to, co jde. Neboli není to jenom tak, vytvořit si retrosoustavu, skříň, rozteč reproduktorů, hodnou výhybku. Pokud chcete si sami retrosoustavu navrhnout, tak doporučuji v amatérském rádiu. Vycházel krásný seriál pana doktora Sikory na návrh elektroakustických měníčů, reproduktorů a tak dále. Mrkněte na něj, dá se to stáhnout PDF někde na internetu. Sikora, návrh retrosoustav, amatérské rádio. Budu se těšit příští týden, s vámi vidět,